Je to největší noob. Nedávejte mu odběry, jmenuje se Vojtěch Fiala. Jo, a je taky trapnej. Má jenom 11 odběratelů, my máme tak za 5 dní, nebo za 1. My jsme nejlepší. Jo, nám dávejte odběry. Aby se měli peníze, aby jsme měli lepší videa. Že jo? Jo, a pak ty peníze, třeba půl mega budeme rozdávat okolo vás, třeba. Všem to bude rozdávat, jen tím, který o nás mají odběr. Vojtěch je úplný noob. Jo, Vojta Fiala je úplný noob. Nic neumí a je to noob. A je to prostě... Natáčí jenom nějaký shorty. Jo, no. A ve škole se každý musí, až ty to mě úplný noob. Nic neumí, jenom nadávat do rodiny umí. Nic víc. Ale neumí se třeba poprat. Jo, no, a vůbec neumí psát. A vůbec taky oddává do sebe. Furt se jenom vysmívá. Nic neumí víc, než se jenom nadávat do rodiny. Nic víc neumí. Jo, Pál? Je to noob, velký noob. My jsme lepší jak on. On natáčí piktový shorty. Neumí ani videa. My jsme frajeři. Jo, Pájo? Největší frajeři. Tohle neumí. To jsem ho naučil během 5 minut. A Natálie Jelinkový nedávejte žádný odběr. Ty radši dejte nic a nekoukejte se na ní. Natálie Jelinková. Čau. Nekoukejte na Vojtu Fialu. Jo. Čau. Čau.